Sponzorem tohoto pořadu jsou Kostíci. Vánoční Kostíci. Takže my vás vítáme u dalšího videa. Ty vole. A po minulém videu jsme se rozhodli, že nebudeme tak uchylní, že jo, Lucario, že jo, Frosty. Samozřejmě. A rozhodli jsme se, že budeme dělat normální let's play. Trochu s černým humorem. Takže dneska půjdeme nejspíš do dolů, že, Frosty? Ale jo, mohli bychom. Tak jo. No, tak jo. No, co jsi mi toho řekl. Já jsem mrknu do čestky. Takže já vezmu torčky. Jo, já dneska vezmu. jsem velitel já. Takže. Prostě tenhle krumpáč. Ty vole, jo, a vezmu dřevo na voru. Hej, čekej, hoď mi ještě ten krumpáč, že zajdu načešit ještě více kablu a... Jo, a kdybys potřeboval, tak ten máš dřevo na workbench. Jo, děkán. A my jsme NPCčka, my tady budeme odpočívat. A u nás si můžeš koupit itemy. Se posral. Ne, nesmím říkat slovo posral. Už vůbec ne v let's play. Musíme mluvit prostě, to má trochu šťamu. Tak, čekejte, nějaký to kabel. jinak Bez zvuku? Ne. Co? Co to mělo znamenat s těma kostíkama? Wow, buk. Ústý. Nevím, mě to tak napadlo. Jo, kostíci. Víš, jak jako reklama na hladovou reklamu. Na hlavu. Tak. Začnu to trochu kopat. Až vám řeknu teď, tak mě vytáhnete nahoru, jo? Lucario, zdrháme! Mně to bylo jasné, že byste mě tu nechali. He? Spadl jsi za mnou do díry? Lucario, jsme na plánu, vytáhni nás! Co? Co jsi říkal? No, takže teďka jdeme nahoru. Najdeme nějaké doly, ne? Jejda, já jsem vás tam nechal, jak je to možné? Já si podřezám žíly. Jo, v klidu. Tak, udělám pec, jo? A udělám jeden kamenný krumpáč pro nás všechny. Ne, to je kravina. Uvidíme, jak kolik krumpáčů mi zbyde. Který debil? Já ne. Frosty to nebyl. Frosty nevinná. Nevinný. Zbohem Lucario. Takže, počkej, mám ještě nějaký kabel. Jo, super. Tak mi ho pak přihraj, já se snažím udělat... Ježíš, nevíš, jak se kraftí krumpáč? Ne, já vím samozřejmě, jak se kraftí. Tak jo, zbyde mi i pro tam toho našeho polovičně nemluvícího bratrance. Ty! Já tady mám styky. Něco bych ti řekl, jenomže nemůžu, protože natáčíme a to by bylo hodně sprostý. Já jsem kvůli tobě vykraftil... Hele, víš co? Ne, tady máš krumpáč, chytrolíne. Ne, ty jsi hajzla. Tady máš krumpáč, jo? Tak, náš nemluvící bratranče a my jdeme těžit. Ty si to užívej s tím tvojím extra novým krumpáčem. Ty hajzla. Já vím, já jsem. Tak, bohužel mi pro tebe... tvůj krumpáč. Ne, nezbyl mi kobl. Ej, neviděli jste tu někde nějakou jeskyni, kluci? No, kdo ví, jestli nejste holky. Počkejte, podíváme se třeba Lucariovi. Už já už si myslím, že nás buzeruje, že jsme kluci. Aha, no jo, já jsem se lekl taky. Takže vy nejste? Moment, jenom zavřu dveře. Jako v realitě, aha. Takže počkat, je to kluk nebo holka? Odhalení za 3, 2, 1, 3. A pozor, reklama! Kostíci jedou do Austrálie. Můžeš najít nové kartičky se zvířátky z Austrálie. Vánoční kostíci. Pane bože, on řekne, že jedou do Austrálie a pak řekne vánoční kostíci. Kostíci nejsou naši sponzoři. Tak co, jdeme? Je tady nějaké ticho.
Naši sponzoři jsou bastardi. Jo, třeba. Tak musíme najít nějakou jeskyně. Chápete mě? Určitě. A No já tě nechápu, ale. já sebe taky ne, ale... Hej, demente. Tak co? Kaj, Uh, tak víte co, já jdu hledat sám, když mě nemáte rádi. A já už asi vím kde, takové do té velké díry se půjdeme podívat. Kdo ti to dovolil? Kdo ti to dovolil, Tomáši? To není naše. no zase. Omlouvám se, matka ruší. Ano, se stane. Jdeš do pokoje. Ale bože, furt otravují tady něco do čum. No nic, kde jsi? No já teďka padám do Rusty. díry. V té zimní krajině, kde jsme se spawnuli, a v takové té jámě. Čekám u ní. No, jak vyjdeš z lesa, vidím náš barák. Prostě pojď do té zimní krajiny a uvidíš mě. A nebo se ke mně importni. Budeme používat checkpoint systém. Ale jo, tady, jo, dívej. Mark, vidíš to? Mhm. Běž, rychle. Ty jsi... No, fakt díky. Je to dole bezpečné. Samozřejmě. Frosty? Žiješ ještě? Ne. Díky tobě. Čo ale bůgy. Počkej, jdu se vychcat. Si to tam užij. Čuráš ve stoje nebo v leže? Tak jsem si... Co? Nic, jenom se tě ptám, jak čuráš, to je přece normální otázka. V sedě. No, já vím, já jsem si to myslel, že čuráš v leže. Je to mý bugy se světlem, ale ty bugy mohly opravit. Jo. Tak Ale že přece jo. už bude 1.5, ne? No, jo, řekl jsem to špatně, ale to je jedno. Tohle půl hodiny stát nějakou kostičkou, než mi se mi sebere, no takovýhle bugy úplně nesnáším. Proč aspoň jednou kurva neopravím? Tak. Ale jo, je fakt, že mohl ty stíny trochu vylepšit, bo to už jsou hrozné ty bugy s tím, ani natačet se s tím nedá. No, hele, I tady ty máš... tentečka, že jo, jak tam zůstávají potom ty světla, jako kdyby po nich. Hej, vytěž to uhlí a já se zajdu To tež podívat mohli dál. opravit. Vytěž prosím tě to uhlí, budeme ho potřebovat. Já se jdu podívat trošičku dál. A jestli tady není někde níž. No a jak asi, když má tvůj univerzální krumpáč, že jo? Jsem ti tam hodil ten dřevěnej, aby si nebrečel. Jo, tady ho máš, vidíš ho? Tady položený. Jak tu kamenej. Já vím, ty chceš hodně věcí, já bych chtěl diamantové, jenomže bohužel na některé věci fakt nemáme. Nebí mě, už mám málo srdíček. Kvůli tobě ještě chcípnu. Já jsem tě nebyl, ty jsi mi tam do toho vlezl. Hej, dá se mi to nebo začíná zase noc? Ty jo, no. A já jsem si Já teďka vůbec prostě nevím doufám, dát že mě je čas. Jo, no, teď jsem to chtěl říct, že vůbec nevím čas. Nevadí, tak zase to, za chvilku to zase tipnem. No, potom těžení. Bla, bla, Pak totiž domluvíme Makeru a podívej se, kolik to má celkový čas, pak ještě, když jak tomu něco dotočíme. Jasné. Nebo nechceš tady to vynechat? Co vynechat? Já pak uvidíme, já to pak když tak vystříhám a uvidíme. Tam jsem v tom viděl, ono to 2.6 ta verze a tam se dá i stříhat a tak, takže uvidíme. Něco vystřihneme a když tak něco přinatočíme a uvidíme prostě. Tak už mám 16 železa. Dobře. Ježiš. Jo, jinak budeme možná dělat i let's Prostě, play musíš si dát čas. Au. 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 Co to je za bugy ty Hej, prostě ty si mi strašně sekáš. Jakože normálně, když mě vidíš? Prostě ty si mi strašně sekáš. Jakože když mě vidíš chodit? Ne, ale jako když mluvíš. Ty mě celkem taky, ale Pičo, tady něco smrdí. Mate se posral. A já toho mám taky dost, Matýsek se posral. Já vidím velkého úby a celkem mi to začíná štvát.
Jsem ale vynalézavý. Budeme tady kopat dál, jo? Nevím, jak ti tady... Jo. Hele, železo! Nemůžeš ho kopat dřevěným. Takže první rada pro blbečky, kteří začínají. Hej, nemám jenom půl srdíčka, nebij mě teďka, please. A pak zrušíme PvPčko, jo? Protože to je hrozné, ty mě vždycky skoro přizabiješ a pak jdu do dolu, vole. Mám půl srdíčka, teďka netěž. Já ti nerozumím, sekaž se mi v hlase. Vole, já ti za to nemůžu. Ono je prý nějaké blbé připojení mezi námi. Pak se na to podíváme, teď please s tím neruš video. Zase se mi sekaš. A ty to neslyšíš, ty mě slyšíš normálně? No, někdy. To jsou takové jako, že jsem tam to jde dobře, jsem tam to jde špatně. No, uvidíme. Tak. Já jsem si omylem vyhodil krumpáč. A tady je. A mě došel krumpáč. A mě začal krumpáč. Tady máš redstone, tady máš torčku. Tady máš redstone. Já už je... Kam jdeš? Kde? Kam? Jsi našel redstone? Ne, jsem ti říkal, ne, ty vole, mám jeskyni. Tak do ní půjdem příštím díle, já to tady označím, aby tu nikdo nespad. A tak teďka už bychom se mohli rozloučit, když tak, a já se podívám, kolik to má ten druhý díl a uvidíme. Pojď, vylez nahoru. Jo, dneska budeme točit jak šílení, protože je sobota, tak jsem si ještě tu sobotu užít, jakože ano, není škola. No, a se na pondělí netěším, protože jsem známky ze čtvrtletky z matiky. Kurva. A jen doufám, že do čtvrtku. Ale ještě tady prostě vytěžím to železo. Jestli ty vole. No dobré, tak ho sežer a já se tě pokusím najít. I hate spider. Yeah, I hate spider too. Jo, už tě vidím. Máš moje věci? Jo. Tak sraz je v domě a to železo a tak. Hej, my jsme z našeho dílu úplně vynechali mluvící o bratrance. Jsme mu neřekli, že jdeme těžit, no to je jedno. Že by si pořád hrál na to NPCčko? Už nás nemá rád. Spáchal sebevraždu. Co má leží tady? Spáchal sebevraždu. Kvůli tobě. Frosty, ty jsi v hausu, jo? Ano, jsem v hausu. Hej, máme 33 ironu. Nice. No, takže, hej, tak příště půjdeme těžit, ne? Zase půjdeme, já jsem tam našel velkou díru v zemi. Jak se tomu říká? Jo, propast. Macocha. Jo, vypal to. Kolik ho máme? Fakt ho máme 33. Dobře ty. Proč jsi udělal další truhlu? Náš nemluvící bratranci. Já ne. Tu truhla je. On nás vykrál ten zmetek, To bylo moje tyhle věci. Ale tak dám tam sora. Tak já to vyčorkuju a... Ale všechny věci jsou společné. Hej, Iron, počkej, potřebujeme dřevo, máme jo, tady je... Jo, máme dost dřeva, máme 2 steky. Jo? Jo, fakt. Jo? Počkej, já všechno Hej, zombiči nám oni ničí dveře. Jo, oni do nich bijou. Hej, trailer. Ty už nenatáčíš? Natáčím. No, tak se rozloučíme i se zombíkem. Toto je zombík Eda, jo? Kdybyste náhodou nevěděli. Jo, vy nevíte, kdo je zombík Eda? Jo, to je můj bratranec. Už není. Takže. Býval to můj bratranec. No, už konec. Takže my se s váma pro dnešek loučíme. No, ty jsi to začal, ty to ukončí. Takže my se s váma loučíme, těšíme se na vás u dalšího dílu. Doufám, že se vám tato demence líbila. A pokud máte dotazy, cokoliv, jak jsme dementi, tak se nás ptejte na našem se nás budou ptat. Na Facebooku ne, nemáme Facebook. No prostě se nás ptejte, já nevím, přece nás kontaktujte třeba, nebo já nevím. Třeba do popisku videa. Nebo do popisku videa, si hovno, do komentářů. Takže enjoy a bambus. Tak, bambus lidi!